4letá holčička zmizela ze svého pokoje. Bez jediného důkazu, bez hluku, bez stop. Policie prohledávala její postel a pokoj celkem 5krát. A nic. A pak, o 9 dní později, co myslíte? Jak může dítě zmizet z vlastního pokoje? Zůstaňte prosím až do konce, protože tenhle případ je jeden z nejpodivnějších v moderní historii Mexika a uvidíte, až si to poslechnete, že vám vlastně zůstane rozum stát. Protože vám garantuji, že tohle jste ještě neslyšeli a ani neuvěříte, že takového něco se vůbec může stát. Pojďme na to. Píše se rok 2010. Paulette Farah. Malá holčička, hnědé kudrlinky, které se jí točí kolem obličeje jako malé pružinky. Narodila se 20. července 2005. Žila v části, která patřila k velkému Mexico City. Byla druhým dítětem v rodině Lizette a Mauricia. Měla starší sestru, taky Lizette, pojmenovanou po matce, jen o pár let starší než ona. A když se na tu rodinu podíváte zvenčí, na Lizette a Mauricia, je to jako pohádka. Příběh lásky, u kterého si musíte říct, páni, může to být dokonalejší? Vzali se v roce 2001. Měli obrovskou svatbu. Zúčastnilo se jí asi 600 lidí. To je pro mě upřímně teda šílený číslo. Dovedete si to představit? Tolik lidí na svatbě? No, já teda ne. Už jen ta představa vlastně, že jo, takové události. Ale tihle dva, oni už sami o sobě byli neuvěřitelně úspěšní a šťastní. Otec Lizette byl libanonský imigrant. Po emigraci do Mexika se z něj stal neuvěřitelně bohatý a úspěšný podnikatel. No a vyrůstat v takto bohaté rodině to mělo samozřejmě své výhody. Když šlo o vzdělání Lizette, neexistoval žádný, jakoby řekl bych, rozpočtový strop. Rodiče hledali to nejlepší z nejlepšího, co se týče škol v Mexiku. A to se vyplatilo. V dospělosti se z Lizette stala velmi známá a úspěšná právnička. A Mauricio? On a jeho bratři se vrhli na nemovitosti. A rozjelo se to ve velkém stylu. V době, kdy potkal Lizette, byl už sám o sobě velmi úspěšný podnikatel. Stejně jako její otec. Pár let po svatbě se narodilo jejich první dítě, malá Lizette. A jen o pár let později další holčička. Představte si dvě malé holčičky, jak běhají podobně, jak vyrůstají spolu a mají sesterské pouto. Pro malou Paulette byl život výzva, hned od prvního dne, a to doslova. Už během těhotenství se objevily komplikace. Paulette se narodila už v pouhém 25. týdnu těhotenství. A od chvíle, kdy přišla na svět, lékaři víceméně říkali rodičům, aby si nedělali přehnané naděje. Asi si dokážete představit tu bezmoc, co? Něco hroznýho, když vám lékař řekne, abyste si nedělali nějaký větší naděje. Je to hrozný. Jste obklopeni veškerým tím bohatstvím, si představte úspěchem, ale stojíte u inkubátoru a nemůžete udělat vůbec nic. Abyste to nejmenší, co máte, ochránili. Prostě vám žádný prachy na světě nepomůžou v ten moment. Nechtěli, aby byli rodiče příliš optimističtí, aby pak nebyli zklamáni. No ale šokující bylo, že to maličké tělíčko se bránilo každý den a doktoři začali doufat. Možná, jen možná přežije. Byli realističtí, ale varovali rodiče. I když to zvládne, tak je velká pravděpodobnost, že Paulette nebude mít nikdy normální dětství, normální život. Očekávali těžké motorické jazykové nedostatky. Dokonce jim řekli, že pravděpodobnost, že bude sama chodit, je velmi malá, takřka nulová. Ale rodiče pro Paulette chtěli jen to nejlepší. To znamenalo, že dostala veškerou nejlepší fyzioterapii a lékařskou péči, kterou si mohli dovolit. Tady vidíte ten kontrast, dámy a pánové. Kdyby to byl nějaký chudák, tak asi víme, jak by to dopadlo. Ale takové je život. Někdo na to má, někdo ne. Prostě se nehodlali smířit s tím, že postižení je nevyléčitelné. A ty léčebné postupy, tak ty byly zlomové. Zejména taková koňská terapie. Další obrovský boj
pro malou Paulette. Jazyková porucha. Téměř ve 4 letech Paulette nedokázala tvořit celé věty. Znovu nasadili rozsáhlou terapii. Nakonec dokázala vyjádřit své potřeby a přání jednotlivými slovy. Máma, táta, jídlo a voda. Žádné celé věty, ale bylo to pořád lepší, než kdyby vůbec nemluvila. Bylo to lepší, než co jí předpovídali při narození. Její přežití, bych řekl, byl takový zázrak, ale ten pokrok, kterého dosáhla v těch prvních letech, byl víc, než co kdokoliv mohl doufat. Udělala dost velký pokrok na to, aby mohla začít chodit do školky vlastně s ostatními dětmi. Stále potřebovala pomoc s chůzí, s mluvením, no a taky s plněním úkolů ze školky, které ostatní děti dělali samozřejmě sami. Paulette potřebovala pomoc i doma. Pár se rozhodl najmout 2 chůvy, Eriku a Martu. Byly to sestry a obě bydleli s rodinou. Rodina, včetně těch chův, žila v luxusním, výškovém bytovém domě. Měli nájemné pomocníky, hospodyně, měli prostě všechno. Pojďme rovnou k tomu, kdy se všechno to změnilo. A to k horšímu. Píše se rok 2010. Paulette jsou 4 roky. Její sestře 7. Mauricio, její otec, naplánoval rychlý výlet s dcerami. Chtěl s nimi strávit čas. Odpočinout si od toho pracovního a životního chaosu. Lisette, její matka, měla ten víkend hodně nabitý. Měla naplánováno jet z města navštívit kamarádku. Takže šli jen Mauricio, Paulette a její sestra Lisette. Ti 3 cestovali do Valle de Bravo, města západně od Mexico City, ležícího u jezera. Je to taková turistická destinace a skvělý únik pro ty, kteří hledají pláž, ale nechtějí cestovat příliš daleko. Po zábavném relaxačním víkendu se Mauricio a holky vrátili domů večer 21. března 2010. Matka už byla doma ze svého výletu a nabídla se, že dívky připraví do postele. Vykoupala je, uložila, aby s nima strávila čas, když je pár dní vlastně neviděla. A pak šli všichni spát, jako každou jinou noc. Nebo si to aspoň mysleli. Ranní rutina téhle rodiny, tak ta byla pevně daná. Jedna z chův, buď Erika nebo Marta, měla za úkol budit děti, uslat postele, zkrátka připravit je na den. A zrovna tohle ráno byla řada na Erice. Ale místo klidné rutiny se v tom luxusním bytě rozpoutalo peklo. Bylo kolem 8 hodiny, když Erika vešla do pokoje Paulette. Rozsvítila a to, co uviděla, ji doslova zarazilo. Paulette nebyla ve své posteli. Nebyla v pokoji. Zmatená Erika okamžitě běžela za svou sestrou Martou, druhou chůvou. Obě začaly hořečně prohledávat pod postelí, ve skříni, no prostě všude, jen aby ji našli. Vlastně teď, když to posloucháte, tak si možná říkáte, proč takový rozruch, když 4leté dítě jako není v té posteli ráno, mohlo přece někam odejít. Je to celkem běžné, že? Mohla jít na záchod, napít, nebo si mohla lehnout k rodičům a tak dále. Ale pamatujete si na to, co jsem vám říkal na začátku o Paulette? Pro Paulette je to těžký s jejím postižením. Vlastně to potulování a vstávání to nepřipadalo v úvahu bez cizí pomoci. Mohla chodit jen vlastně s pomocí rodičů nebo jejich chův. Takže fakt, že teď nebyla v posteli, no tak to bylo dost divný. A nejen divný. Bylo to znepokojivý. Erika a Marta šli do pokoje Lisette a Mauricia. Paulette tam taky nebyla. Rodičům řekli, že nemají tušení, kde Paulette je. A teď poslouchejte pozorně, protože tohle je ten zlom. Ani Lisette a ani Mauricio se nezdáli být znepokojeni. A to vůbec ne. To chůvy absolutně šokovalo. Stejně jako oni, rodiče věděli, že Paulette nemůže vstát sama, dokud ji někdo fyzicky nedostane z postele. No ale z nějakého důvodu oni byli prostě v pohodě, jako by se nic vážného nestalo. Jak byste reagovali vy? Jako, pane bože, když vám dítě nemůže chodit, tak je jasný, že se asi něco muselo stát, ne?
Hospodyně, které se starali o domácnost, které to ráno dorazili, tak byly také plné obav. Připojili se k Erice a Martě, těm chůvám, a důkladně prohledali celý ten obrovský byt. Bez úspěchu. Prošli dokonce i zbytek toho bytového domu. A víte, kdo při tomhle všem nehnul ani prstem? Hádejte, můžete 3krát. Lizette a Mauricio. Ani jeden z rodičů nezavolal policii a nenahlásil dceru jako pohřešovanou. Mauricio se jen tak lehce zmínil své sestře, že Paulette zmizela. Asi nevím, jak to jako řekl. Víš co, Paulette tady není, ona nemůže chodit, ale prostě tady není, jako no, tak dobrý. Co budeme dneska dělat? Asi takhle nějak. A ta sestra? Ta alespoň měla zdravý rozum a začala samozřejmě šílet, což by se očekávalo od jejich rodičů. Byla to ona, kdo nakonec zavolal policii. Detektivové dorazili do bytu, aby pochopili, s čím mají tu čest. A hned jim pár věcí utkvělo v paměti. Za prvé, pohled nikde. Prohledali celý byt i zbytek budovy. Chůvy, hospodyně, policie. Hledali všichni. A i když to byl honosný byt, nebylo to sídlo. Nebylo tam moc míst, kam by se postižená 4letá dívka mohla schovat. A za druhé, Paulette nemohla odejít sama, musel ji někdo odvést. Takže tady máme teorii o únosu. Paulettin pokoj byl ve druhém patře bytu. Jediný přístup zvenčí by byl oknem. Navíc žádné známky násilného vniknutí, žádné poškození oken, žádné poškozené zámky dveří. Byt vypadal naprosto nedotčený. V pokoji nebyl jediný náznak boje, všechno bylo normální. Pokoj rodičů byl hned vedle jejího. A když je vyšetřovatelé vyslýchali, řekli, že v noci neslyšeli nic zvláštního. Že neměli důvod k obavám. Navíc rodina měla 2 psy. Psi, kteří štěkají nebo vrčí, když se k tomu domu blíží cizí člověk. Tihle psi museli přece zaštěkat, kdyby se do domu vloupal cizinec, ne? Bytový dům měl kamery všude, venku, uvnitř, na chodbách, za budovou, všude. Samozřejmě často se setkáváme s případy, kde jsou bezpečnostní kamery k ničemu, prostě nefungují. Ale tyto kamery fungovaly. Vyšetřovatelé prohledali každou vteřinu záznamu od chvíle, kdy se Mauricio a holky vrátili, až do chvíle, kdy byla Paulette nahlášená jako pohřešovaná. A co našli? Žádné záběry Paulette, jak odchází nebo je vynášena z budovy. Do svého domu vešla, ale zřejmě už nikdy nevyšla ven. Jakmile se Paulette ztratila, příběh se okamžitě rozšířil. Letáky z její tváří byly po celém městě. Billboardy, reklamy ve veřejné dopravě, v televizi, no prostě všude. Do případu se rychle zapojil i mexický generální prokurátor, muž jménem Alberto. Je zřejmé, že když se dítě ztratí, tak čím víc mediální pozornosti, tak tím líp. Nicméně pro některé místní a dokonce i pro lidi až ve státech, kteří ten případ sledovali, to vyvolávalo jakousi frustraci. Viděli, že v Mexiku se pohřešuje spousta dětí, ale případ Paulette se zdál být jediný, který byl brán vážně. Měli pocit, že jen tenhle získal tolik pozornosti. Stovky a stovky pohřešovaných dětí, neměli billboardy a letáky na každém rohu. Neměli generálního prokurátora, který by s hledáním pomáhal. Mnoho lidí považovalo zapojení generálního prokurátora Alberta za podezřelé. Detektivové prohledali rodinný byt doslova 5krát během prvního dne vyšetřování. Přivedli psy. Do bytu vstoupilo a vystoupilo nejméně 100 různých lidí na začátku vyšetřování. Rozhovory z médií, policejní rozhovory, forenzní prohlídky. Prostě tam bylo obrovské úsilí. V jednom rozhovoru Lizette seděla s reportérkou na Paulettině posteli. Byla obklopena jejími růžovými polštáři, všemi jejími dekami. Lizette a reportérka dokonce drželi v rukou její plyšové hračky. V jednu chvíli požádala reportérka Lizette její matku, aby prošla některé Paulette věci a ukázala je. Fotoaparát, hračky a jednu konkrétní sadu pyžama, o které řekla, že patří Paulette. Nic neobvyklého, jenže k tomuhle se ještě vrátíme. Zapichneme si tu takový špendlík. Během rozhovoru Lizette prosila veřejnost o pomoc s nalezením holčičky. Ale to nebylo všechno. Víceméně naznačila,
že její zmizení bylo plánované a že cílem byla konkrétně její rodina kvůli jejich bohatství. Prosila únosce, aby jí nijak neublížili. Řekla, že udělají cokoliv, aby ji dostali zpátky. Je na tě v bezpečí a v pořádku. Dokonce v jednu chvíli tyto potenciální únosce povzbudila, aby Paulette prostě nechali v obchodním centru nebo supermarketu. Prostě kdekoliv. A tohle se lidem prostě nelíbilo. Vždyť jak by se mohl únosce dostat do bytu a ven, aniž by nezanechal jediný důkaz, nebo se neobjevil na kamerách. Nehledě na to, pokud chcete unést dítě kvůli výkupnému, musíte taky provést tu část s tím výkupným, že jo? Nikdo nikdy neposlal vzkaz, nikdo nikdy nevolal, aby si řekl o peníze. Kromě toho rozhovoru, který se stal virálním, udělal Mauricio sám také několik rozhovorů, kde rovněž prosil o bezpečný návrat dcery. Takže od samého začátku tlačili na to, že Paulette je zadržena v zajetí a čeká se na výkupné, o které nikdo nepožádal. Některým lidem to nešlo na rozum, jiným to nepřišlo tak zas podezřelé. Ale uplynul týden bez jediné stopy. A pak 29. března se generální prokurátor obrátil na tisk s novými informacemi. A to, co řekl, ohromilo úplně všechny. Oznámil, že Lisette, její matka, Mauricio, její otec a obě chůvy, Erika a Marta, jsou v policejní vazbě. Řekl, že každý z nich v určitém okamžiku sfalšoval svá prohlášení, což stěžuje zjištění pravdy a jasný směr vyšetřování. Jinými slovy, nikdo z nich nedokázal udržet konzistentní příběh a fakta, což je, přiznejme si, minimálně zvláštní. Je důležité si uvědomit, že všichni byli vzati do vazby, ale ne všichni byli obviněni. Také neznáme přesné detaily, jak ty příběhy vypadaly a v čem se lišily. Generální prokurátor řekl, že byli nekonzistentní, ale v čem přesně ty nesrovnalosti spočívaly, kdo tam prosí protiřečil, tak tohle neznáme. Nicméně řekl, že jak Lisette, tak zejména Mauricio byli extrémně vyhýbaví a defenzivní. Tvrdil, že se tak chovali po celou dobu vyšetřování a pak se policie dostala k tomu, co označovali jako tajné nahrávky. Na nich Lisette a Mauricio údajně mluvili se svou nejstarší dcerou a v podstatě jí říkali, aby s vyšetřovateli nemluvila, jinak se dostane do problému. Když se toto tajné video objevilo, Lisette se snažila tvrdit, že někdo video sestříhal, aby to znělo, jako by konkrétně žádala dceru, aby nemluvila s vyšetřovateli. Nakonec řekla, že to nebylo sestříhané, ale že to bylo vytržené z kontextu. Jen o 2 dny později, 31. března, přišli vyšetřovatelé s novým plánem. Rozhodli se, že se všichni vrátí do rodinného bytu. Budou hledat stopy a pracovat na lepším časovém harmonogramu té osudné noci. A jakmile detektivové dorazili do bytu, okamžitě je přivítal ohromující zápach. Jak procházeli bytem, tak ten zápach sílil a sílil, až konečně došli ke dveřím Paulette pokojíčku. Každý z těch detektivů by pravděpodobně vsadil své životní úspory, že ten zápach vychází právě od tamtud. A tam, ve dveřích, byl ten pach milionkrát horší. Vstoupili do toho pokoje. Ten zápach vycházel z balíku prostěradel. Byl zaklíněný mezi její matrací a rámem postele. A uvnitř těch prostěradel byla Paulette. 5 prohlídek hned první den, nespočet dalších potom. Jak to mohl někdo vůbec přehlédnout? Jsou takoví dementi? Během tiskové konference byly zveřejněny fotografie, které ukazovaly tělo ve vztahu k místu nálezu. Prostě neexistovala možnost, že by tam její tělo bylo celou dobu a nikdo ji neviděl. Ale jak víme i z jiných videí na tomhle kanále, co se týká policajtů v Mexiku, tak snad už jsou horší jenom v Maďarsku, nebo já nevím prostě. Erika a Marta prohledali celý pokoj to ráno. Neviděli ji. 5 prohlídek policie udělala první den. Nic. Nespočet reportérů, kameramanů, 100 různých lidí, kteří do pokoje vcházeli a vycházeli. Dokonce i psi, zřejmě bez čuchu. Prostě neexistuje žádná šance, že by to byl nějaký obyčejný omyl nebo chyba. Že by to někdo prostě přehlédl a řekl, promiňte, moje chyba, neviděl jsem to tělo. Selský rozum samozřejmě říká, že Paulette byla pravděpodobně zabita.
Její tělo bylo několik dní uskladněno někde jinde a pak ji vrah nějak přemístil zpět do jeho pokoje, aniž by ho někdo viděl. Její pokoj nebyl nikdy uzavřen, ani s ním nebylo zacházeno jako s potenciálním místem činu. Je zřejmé, že tam chodilo hodně vyšetřovatelů. Reportérka doslova seděla na té posteli jen pár metrů od místa, kde mělo být nalezeno tělo. Kameramani, všichni strkali ruce do všeho. Navíc rodinná přítelkyně jménem Amanda bydlela v bytě poté, co Paulette zmizela. A místo, aby spala na gauči nebo na zemi, doslova bydlela v jejím pokoji. Tak chápete to, co toto je za lidi? To je neuvěřitelný. Spala v její posteli. Ano, jsem stejně šokovaný teďka jako jste vy, protože tohle normální člověk prostě nepochopí. To je Adamsova rodina. A absolutně netuším upřímně, jaký byl důvod, proč tam bydlela. Možná kvůli nějaké péči o jejich pse, ale i to zní jako šílené přehánění, když probíhá aktivní vyšetřování pohřešovaných osob a ten pokoj je doslova, by se dalo říct, místem činu, když zmizela z toho pokoje. Takže nechat někoho přijít a v podstatě všechno zničit, no, tak to je jako na pováženou. Nehledě na to, že to kompletně kontaminovalo celé to místo činu, což policii stížilo práci, jakmile se Paulette objevila. A navíc, Amanda prý řekla policii, že její ranní rutina, když tam bydlela, byla stát a uslát postel. Do prdele, chápete to? Prostě uklidit po sobě a být co nejlepším hostem. Co z toho, že prostě v posteli je mrtvola? On nic najde, ne? Normální den v Mexiku. Neuvěřitelný. Takže teď máme dvě možnosti. Buď Amanda byla opravdu hrozná ve slaní posteli, anebo tělo nemohlo být celou tu dobu v té posteli. Co myslíte? Napište mi to teďka do komentářů, protože já už jako nevím, co k tomu mám říct. Jako já chápu, že Paulette byla malá, ale prostě mě nepřesvědčíte, že Amanda každé ráno vstala, uslala postel a neviděla nebo ignorovala zbalené prostěradlo s tělem u nohou postele. To je přece nemožný. Policie zveřejnila video z prohlídky, kde našli tělo. Je šílené, že se to dostalo na veřejnost, bez cenzury nebo čehokoliv. Policie prý chtěla sdílet video jako důkaz toho, jak přesně bylo nalezeno. A taky vlastně sdíleli to, jaký sami jsou že to nenašli, nebo že ji nenašli sami. Každopádně to samo o sobě vypovídá o tom, jak obrovský byl ten případ a jak rozšířené byly konspirační teorie. Fakt, že měli pocit, že musí veřejnosti dokázat, že jsou upřímní ohledně nálezu těla, je přinejmenším zvláštní. Ale i přes ten pokus o transparentnost. Mnoho lidí si myslelo, že je zvláštní. Že to video bylo pořízeno kolem 2 hodiny ráno. Proč tak brzo? Proč tak divná doba? Začátek videa ukazuje 3 forenzní experty. Jak vstupují do pokoje a míří k posteli, provádějí měření a popisují, jak postel vypadá. Pak jeden z expertů říká, Paulette byla těžce Říká to ne jednou, ale 2krát. Pozorně poslouchejte, protože v tu chvíli se ještě nedostali k tělu. Teprve vešli do pokoje. Proč by to říkal v tom momentu? On je nějaký Baba Vanga nebo kdo? Dále pracují od vrchu postele dolů. Odtahují deku a popisují viditelné krvné skvrny na posteli. Jsou tam 2. Jedna má velikost dospělé lidské hlavy. A teď si to spojte. Amanda, ta, která doslova spala v té posteli a prý každý den stlala. Tak mi chcete říct, že neviděla ani jednu z těch obrovských skvrn? Potom jsou potřeba 2 policisté, aby společně odstranili poslední části prostěradel. Což odhalí tělo, zaklíněné mezi nožní deskou a matrací. A tady je ta největší a nejpodivnější věc na celém videu, nebo případu, respektive videu. Policie ho zveřejnila, protože v podstatě řekla, hele, tady je náš důkaz o přítomnosti o tom, kdo, co, kdy a proč se stalo. Na základě toho byste si mysleli, že video zachytilo všechno živě, jak se to dělo, ne jako rekonstrukci. Jenže to neřekli. Další věc, lidé, kteří video viděli, tvrdí, že experti mluví monotónním hlasem, téměř jako by četli ze scénáře. Navíc se nezdáli být nějak zvlášť šokovaní nálezem těla. A pokud to byla rekonstrukce, proč to prostě neřekli? A proč by v podstatě kontaminovali a zkazili místo činu tím, že by doslova zabalili tělo Paulette a pak přehodili peřinu zpět přes postel? Ha? Chápete to někdo? Protože já vůbec. Proč by to tělo prostě nenechali tak, jak bylo?
Místo toho vysvětlují ve videu, hele, tato prostěradla byla vytažená a toto prostěradlo bylo omotané kolem těla, které teď vidíte. Ať už to byla rekonstrukce, nebo živé video. Ty varovné signály, že policie není v té situaci úplně upřímná, byly ohromné. A když bylo video zveřejněno, generální prokurátor k tomu měl spoustu komentářů, které lidi přivedli k šílenství. Řekl, že video ukázalo a dokázalo, že příčina smrti bylo náhodné uškrcení. Cože? Co je náhodné uškrcení? Vždy ten forenzní expert tvrdil, že byla ubita, ještě než ji vůbec viděl. Teď prokurátor tvrdil, že to byla jen nešťastná okolnost, kdy se postižená osoba zasekla a nemohla se hýbat a zemřela. Proč nezmínil všechny ty důkazy, které naznačují, že tělo tam celou dobu nebylo a pravděpodobně bylo přemístěno? Proč by se to dělo, kdyby zemřela při nehodě? Rodiče a chůvy byli vzati do vazby, ale nikdo z nich nebyl nikdy z ničeho obviněn. Jistě, všichni se zdáli podezření a nespolupracující, ale neexistovaly žádné důkazy, které by je skutečně mohly nějak usvědčit. Takže po několika dnech jim bylo všem dovoleno opustit vazbu. Sice byli stále vyšetřováni a nesměli opustit zemi, ale byli svobodní. Místo toho, aby drželi spolu a překonali tuhle naprosto hroznou dobu, rodiče se obrátili jeden proti druhému. Zjevně nebyli tou šťastnou, bohatou a úspěšnou rodinou, jak si všichni mysleli. Peníze měli, ale platit za všechny ty chůvy, služebné a nejdražší ošetření pro Paulette je finančně vyčerpávalo. Jejich manželství nebylo šťastné ani zdravé. Pamatujete, jak Lisette nemohla jít na ten víkendový výlet, protože už měla plány s kamarádkou? No, ukázalo se, že ta kamarádka byla ve skutečnosti kamarád, respektive milenec, se kterým Mauricia podváděla. Jakmile to vyšlo najevo, spousta lidí si myslela, že Lisette musí být hlavní podezřelou. Byla poslední, kdo byl z Paulette. A k tomu ta divná tajná audionahrávka. A Mauricio? Místo, aby se postavil za svou ženu a prohlásil ji nevinnou, ukazoval na ní prstem. Tvrdil, že ji podezříval ještě před policií. To je rodinka. Když ho místní zpravodajská stanice požádala, aby mluvil i za ní, on odmítl. Přímo řekl, že může mluvit jen o své vlastní nevině, ne o její. A nemluvil to jen do médií, říkal to i jí do očí. V samotném rozhovoru pro stejnou zpravodajskou stanici se Lisette rozplakala a řekla, že Mauricio jí řekl, že už ji nikdy nechce vidět. Prý byl tak naštvaný, že jí dokonce řekl, aby nechodila na Paulettin pohřeb. A teď to nejdůležitější. Šokující je, že když se objevily výsledky pitvy, v podstatě zbavila viny Lisette, Mauricia a všechny ostatní. Zpráva totiž ukázala, že oficiální příčinou její smrti byla asfixie. Jednoduše řečeno, Paulette zřejmě spala s něčím, čemu se říká ortopedická rouška přes obličej. Je to v podstatě něco, co vás nutí dýchat nosem místo ústy. Koronér si myslel, že Paulette to měla na sobě, když se zachytila v prostěradlech a to údajně vedlo k její smrti. Kolem těchto roušek panuje hodně kontroverzí a tak jak pro dospělé, tak vlastně i pro děti. A to si vemte, že když ju teda údajně našli, tak neměla nic na ústech. Nemám tušení, dámy a pánové, jestli to bylo něco, co jí doporučili lékaři kvůli jejímu postižení, nebo jestli to bylo něco, co její rodiče považovali za vhodné, nebo se jí tak zbavovali na nějakou chvíli, nebo já nevím prostě. Dále pitevní zpráva ukázala, že v jejím těle nebyly žádné známky látek, které by mohly ovlivnit její vědomí. Zpráva také tvrdila, že po její smrti nebyly žádné známky manipulace s jejím tělem ani jeho pohybu. Že poloha, ve které byla nalezena, byla přesně ta, ve které zemřela. Ale jak říkám, ještě něco je na té zprávě opravdu zajímavé. Uvádí se v ní, že Paulette mohla zemřít 5 až 9 dní před nalezením jejího těla. Jasně, chápeme, že s rozkladem je těžký přesně určit čas, ale je to docela velký rozdíl. Pokud to bylo 9 dní, pak ano, zemřela ve stejný den, kdy byla nahlášena jako pohřešovaná. Ale pokud to bylo 5 dní, tak co se sakra dělo během těch prvních 4 dnů po jejím zmizení? Máme předpokládat, že zatímco lidé prohledávali její pokoj, byla stále naživu. A nikdo si nevšiml, že Amanda tam spala v posteli s ní, zatímco umírala? To asi nedává smysl, ne? Nebo nevím, jako co už si mám myslet. Proč nikdo necítil ten zápach, když tam zjevně byla celou dobu? Údajně to bylo proto, že deky byly kolem ní tak pevně omotané, že ten zápach uvěznili. Aha,
To byly asi nějaký deky z Temu, nějaký super neprodyšný. Chápete to? Takže mi chcete říct, že deka bude 8 dní v kuse skrývat zápach těla a pak se zázrakem 9. den začne linout tak silný zápach, že ho vyšetřovatelé ucítí už od okamžiku, kdy otevřou dveře do bytu? To nedává smysl, že jo? I poté, co byla smrt označena za neúmyslnou, Mauricio tomu stále nevěřil a dal jasně najevo, že stále chová k Lisette velkou zášť. A to tak moc, že když se dozvěděl, že bude na jejím pohřbu, rovnou tam nešel. Také jeho činy po zmizení nebyly úplně normální. Ono, dámy a panové, tady ty lidi vůbec nebyli normální, evidentně. Pořád totiž nechápu, proč zavolal své sestře a jen tak si povídal o tom, že Paulette zmizela, místo toho, aby zavolal policii. Absolutně nepochopíte. Ani jedna z chův se neobtěžovala kontaktovat policii. Jako reálně to se dá ještě nějakým způsobem pochopit, i když taky moc ne, ale dejme tomu. Každopádně, kdybych byl v jejich situaci, pravděpodobně bych předpokládal, že to vyřeší rodiče, že jo? Logicky. Každopádně obě chůvy promluvili a tvrdili, že jsou nevinné. Samozřejmě, všichni jsou nevinní, to je vždycky tak. Někteří z jejich rodinných příslušníků dokonce mluvili s tiskem. Zajímavé je, že obě chůvy také médiím řekli, že nevěří verdiktu o úmrtí v důsledku nehody a že nevěří, že její tělo tam bylo po celou dobu. Pamatujete si na ten rozhovor, který Lisette dělala, kde se dělala na té posteli? Kde procházela věci a ukazovala na kameru její hračky a plišáky? Poté, co bylo tělo nalezeno, zpravodajská stanice udělala něco, co bylo podle mě docela odvážné. Zveřejnili celou nesestříhanou verzi rozhovoru s Lisette. Zahrnovalo to i přípravu, kde Lisette a reportéři detailně probírali, co chtějí ukázat. A během toho rozhovoru jim ukazuje pyžama, o kterých tvrdila, že patří Paulette. A teď pozor. Přesně to samé pyžamo, které držela v ruce, měla Paulette na sobě, když bylo nalezeno její tělo. Takže pokud se rozhovor odehrál několik dní před nálezem těla a tělo nebylo přemístěno, jak se pro boha to pyžamo dostalo na její tělo? Je snad její matka Copperfield nebo co? Samozřejmě Lisette měla perfektní vysvětlení. Řekla, že to patřilo starší sestře. Že jen ukazovala reportérovi pyžama své starší dcery. Ale proč v rozhovoru říkala, že jsou to Paulettiny pyžama? Proč lhát o takové maličkosti? Nikdo normální by prostě nelhal. Jsem si naprosto jistý, že měla ve skříni spoustu jiných pyžam. Proč si dát tu práci jít do skříně starší sestry, vyndat jeden z jejich outfitů na rozhovor a pak se shodou okolností shoduje s těmi, ve kterých byla nalezená mrtvá jen o pár dní později Paulette? Nechápeš prostě. Lidé taky začali poukazovat na to, že Lisette se chovala dost chladně ohledně celého zmizení a objevení těla. Existovaly teorie, že ji zabil někdo z rodiny. Možná Mauricio nebo Lisette. Nebo oba společně. Nebo jestli ji starší sestra nemohla náhodou ublížit a pak to jejich rodiče zakryli. A nechali si prostě tu zdravější dceru? Tady ta myšlenka je hodně podobná i v případu John Benay. Na tenhle případ jsme taky dělali video, nahoře bude odkaz. Ale říká, že 7letá dívka nějakým způsobem zabila svou mladší sestru, mi nějak nesedí. Jediný důkaz, který by mohl tuto teorii podporovat, jsou ty tajné nahrávky. Pokud malá Lisette, její sestra, tu Paulette nešťastnou náhodou zranila a ona zemřela, tak není to tak, že by policie otáhla 7leté dítě do vězení, že jo, to asi ne. Byla by to nešťastná náhoda, nebyl by důvod k celému tomu propracovanému utajování. Rodiče mohli policii jednoduše vysvětlit, co se stalo. Je to smutné, tragické, ale prostě se to může stát. Na internetu se také spekulovalo, že Lisette a Mauricio už se prostě nedokázali vyrovnat s postiženým dítětem. Navíc víme, že si to už ani nemohli moc finančně dovolit, že je to vysávalo. Někteří tvrdí, že ten pár zaplatil úřadům, aby zločin ututlali. A proto nikdo při nesčetných prohlídkách nikdy neviděl její tělo. A to vysvětluje ta podivná forenzní videa a generálního prokurátora, který trval na tom, že celá věc byla nehoda a pak ten případ tak rychle uzavřel. Ano, rodině docházely prachy, ale také pocházely z bohatých rodin. Nejen bohatých, ale i známých a zámožných rodin. Konkrétně Lisette. Její dědeček měl zjevně velmi blízký vztah s mexickým guvernérem. A hádejte, kdo další měl údajně blízko ke guvernérovi?
Generální prokurátor. Chápete tyhle podivné souvislosti? Generální prokurátor čelil tolika negativním reakcím na to, jak byl ten případ vyřešen, že 26. května 2010 doslova rezignoval na svou funkci. Mě nejvíc fascinuje, že u takových lidí stačí rezignovat a je klid po pěšině. Zajímavý. A to se děje po celém světě. A dokonce i u nás, že? Zajímavé je, že ve své rezignaci tvrdil, že si stále stojí za oficiálním rozhodnutím. Ano, a proto musíš rezignovat. Určitě. Ale že jako generální prokurátor potřebuje důvěru ve své dovednosti a ve svou práci a že jeho důvěra prakticky vyprchala kvůli mediální kritice, která se proti němu namířila. V podstatě řekl, končím, ale je to chyba všech ostatních, ne moje. Je to vaše chyba, že jste mi nevěřili. Taková ta klasika politických šmejdů, to si budeme vykládat. Nejzajímavější na celém tomhle případu je, že bez ohledu na to, kdo na koho ukazuje prstem, absolutně nikdo, kromě generálního prokurátora, zřejmě nevěří, že to byla nehoda. Nikdo doopravdy nevěří, že její tělo bylo v jejím pokoji tu celou dobu. Takže jaká je pravda? Co se doopravdy stalo? 7 let po její smrti bylo její tělo exhumováno a spopelněno. Důvod? Úřady v podstatě řekly, že jelikož se jednalo o nehodu a její ostatky nebyly patrné, prostě už je nepotřebují. Ale myslíme si opravdu, že to byl ten pravý důvod? Co říkáte? Nebo si myslíme, že kdokoliv za tím vším stál, byl příliš nervózní, že by jednoho dne její tělo mohlo být znovu prozkoumáno a to by otevřelo úplně jinou Pandořinu skřínku? Snažil jsem se najít novinky o tomhle případu. Uběhla spousta let a zdá se, že rodina Polec se docela stáhla do ústraní. Jediná zajímavá novinka, kterou jsem našel, je, že se generální prokurátor nakonec vrátil do titulku. Důvodem bylo, že se stal šéfem mexické zpravodajské služby. Chápete to? Výborně. Takže z pofidera udělat úplně těžkou hlavu někde. Výborně. Prostě se dostal ještě výš. A chci přidat ještě jednu teorii. Že to udělala policie. Že tam bylo nějaké výkupné, že do toho byla policie zapojena. Že ukryli její tělo mimo byt, pak ji přivezli zpět a nastražili celou tu náhodnou historku. Jestli v tom policajti měli prsty víc, to nevíme. Nevím. Vím, že to bylo hodně informací a spousta konspiračních teorií. Byla to vážně nešťastná nehoda, která měla nejhorší shodu okolností a náhod, nebo se jednalo o ututlání a ohavnou vraždu milé, postižené 4leté holčičky. A pokud ano, kdo zatím stál? Jaký byl motiv? Kdo spáchal zločin? Kdo to pomohl utajit? A co vy? Co si o tom všem myslíte? Dejte mi vědět, jak to vidíte vy. Děkuju moc, že jste si dnes naladili a poslechli si tenhle hrozný příběh. Vidíme se zase příště.